Ahoj všichni, přeji vám krásného 10. letna, doufám, že se máte dobře, vítám vás na kanále OMAIGO. Oh Tohle video bude Quiz. a přicházím v roce 2022 s novým systémem pro tady ty kvízy, protože jednak byly moc nároční pro mě dělat, podle mě ty videa byly hrozně dlouhý, ale zároveň museli být vlastně tak dlouhý, abyste mohli sbírat body a nějak se mezi sebou soupeřit. Takže letos přichází změna. A to je, že GO kvízy budou výrazně kratší, třeba jenom jedna nebo dvě otázky. Ale vytvořil jsem tana, tady Google Sheet, kde si budete moct zapisovat body, vždycky to bude pod tím videem, tak jenom jak se vám to podaří, tak tady napíšete svoje jméno nebo přezdívku a kolik bodů jste udělali v, v daném kvízu, ne do toho součtu bodů, sakra. Ale sem, že jo, a bude se vám to prostě počítat během roku a na konci roku někdo něco vyhraje, kdo ví, co, to ještě uvidím. A tímhle způsobem já ty kvízy budu moc dělat častěji a kratší, takže já myslím, že dobrý. Všichni budou mít tak téhle tabulce práva, jako kdyby editorská, ale Google si teďka udržuje historii, takže i kdyby to někdo náhodou celý smazal, tak by to mělo jít oživit znovu. Jestli je někdo dobrý s Google Excel tabulkou, klidně to tady nějak namodifikujte, aby to bylo hezčí, nemám s tím nejmenší problém. Tak jo, a pojďme už k dnešnímu kvízu. Tady tuhle partii, když jsem viděl, tak jsem ji nemohl nevybrat, protože se mi utkali dva profesionální hráči, kteří už na tomto kanálu byli rozebíráni. Ishida Yoshio a Miyazawa Goro. Odkaz na videa dám po článek, ale tady v tomhle moju právě, jestli si pamatujete, Ishida udělal fakt jako spektakulární invazy a zase tady v téhle pozici tady Miyazawa Goro zahrál dost spektakulární tah. Tak to jsou oni, Miyazawa je černý a Ishida je bílej. Tak se můžete podívat na partii, kam byste hráli, teďka vám tady dám ty možnosti. Tada! Tak si můžete zamyslet, pro co byste hlasovali. Já začnu vysvětlovat řešení za 3, 2, 1, teď. Tak co je důležité si všimnout, jako první je, že tady černého skupina v rohu je mrtvá, tady tato. Má docela do svobod, ale nemůže udělat dvě oči a proto tady ta bílá skupina vedle není až tak slabá, není až úplně na umření. Druhá věc, která působí dost děsivě, je co se stane, když by náhodou bílý zahrál někam jinam a černý tady zahrál tenhle tah a pokusil se oddělit tyto dva kameny. To Úplně není nic hroznýho pro toho bílého, protože když ho tady takhle rozdělí, tak má potom tady tohle vklínění a stále mu tady může prorazit ven. Takže ho takhle ten černý nezavře, ale co černý může udělat je, že mi se tohle střihu může zahrát sem. Teďka když by se bílý natáhl, tak už to černý může střihnout, protože tady najednou to dokáže zastavit ten bílýho pochod ve předu a proto se bílý spojí a černý ho tady takhle může vlastně v gote zavřít, ale zavírá živou skupinu, takže to není nic zase tak hrozný. No a potom teda tenhle kámen je nějak slabý a tady tahle bílá skupina. No, tak začneme odzadu. Myslím si, že nejhorší tah v téhle situaci je nejspíš to F. -ko. Jak jsem ukazoval, jediný, co tady může černý dosáhnout, je, že nás zavře v gote, Což je sice pěkné za něj udělat tady tuhle zeď, ale jak nás tam zavřel, tak nás vlastně tady ožil a žádná skupina neměla problém. A navíc vlastně to spojení černého tady spojuje dvě silné černé skupiny. Stejně tak tady tenhle bílý tah, když bychom zahráli tenhle, tak tady černého rozpojuje, ale jsou to dvě dost silné skupiny, takže to nemá na nic moc vliv. Chcete rozpojovat polomrtvé skupiny například. Takže tenhle tah není úplně potřeba. Druhý tah, co se mi moc nelíbí, je tady ten tah na A. Samozřejmě, černý nás tady teďka rozdělil a zdá se, že tenhle kámen umírá. Ale vlastně je to jenom jeden kámen a není nijak super klíčový k němu spěchat. Bojíte se opravdu toho, že když zahrajete někam jinam, tak ho tady černý takhle bude brát? Jasně, je to velký tah, ale takový dost pomalej. Takže. Není to urgentní. Zvládli jsou na Gobanu pořád tak velký body jako například tenhle, ale ještě ke všemu, když zahrajete tady na to A a začnete tu ožívat, tak je to sice krásný a na skill, ale vytvořili jste si tady další slabou skupinu, na kterou vám teďka bude ten soupeř útočit. A časem přejde třeba na útok a i na tuto skupinu. Dostáváte se vlastně do situace, kdy předáváte tomu soupeři veškerou iniciativu. Takže proto ani ten není dobrý. A třetí tah, kterým doufám, že jsem na některé milovníky Sansanu nalákal, který je za nula bodů, je skočit na Sansan. E, jasně, i já je pořád skáče na Sansan, ale překvapivě na tady tenhle nechce Katago skočit a je to fakt jeden z tahů, na kterým ani nepřemýšlí v téhle situaci. A ten důvod je takový, že teď tady skočit na Sansan má velice špatnou vazbu s tímhle kamenem. Protože když zahrajete sem tak černý blok ne z této strany. A vy máte teďka na výběr. Buď se tady můžete nějakým způsobem dál spojovat, ale jak vidíte, tak teďka tady tenhle kámen je dost neefektivní a děláte jenom takové jako malé body, hrozně dlouho jste vlastně toho černého tlačili a umožníte mu tady udělat pěkný mojo, což je černý super rád, že jo? Takže proto to není moc efektivní. No a nebo můžete zahrát tenuky, vytvořit si další slabou skupinu, nic moc, plus když vás tady bloknu, tak dost hrozí, že časem budu mít něco jako tohle v sente na užití toho rohu a potom vás tady ještě budu otravovat a vlastně jste si oslabili tu druhou skupinu. Takže proto tady Sansan je nic moc. Teď přichází tak za jeden bod, co by zahrálo oh My Go. je to asi nejnudnější ze všech tahů tady a je to tohle C. No, proč jsem? Mně to přijde jako poslední velký bod na desce, a zároveň, a protože je to jeden na jednoho, tak tady dokážu odehrát Joseky nějaké, po kterém nebudu mít slabou skupinu. Aspoň doufám. No, když odskočí, zahraju klidně tady tohle a budu prostě happy hypo Takže to byl můj plán, ale vlastně to, co tvrdí Profík, Ješida Yoshio a Katago je to, že jasně tohle je velký bod a je možné jej zahrát. Ztrácím 0,7 bodů, něco takového. Takže OK tah. Ale go není o těch bodech, je to fakt o tom pracovat s tou sílou. A překvapivě Ishida Yoshio za dva body zahrál tady na E. A jenom suše podpojil tu svoji skupinku. Samozřejmě bodově je tady tohle něco jako koncovkový tah, který nedělá moc bodů. Ale dává tomu bílýmu hroznou volnost. Najednou, když ten bílej zahrál sem, tak černý v partii tady skočil. A teďka přichází ta chvíle, kdy můžeme začít bojovat tady. Protože už nás vlastně nic netíží. Budeme mít jenom tu jednu slabou skupinu. Takže partie potom pokračovala nějak takhle. Bílý ožil v tom rohu. Černý potom uzavřel toho bílého a bílý to tady šel redukovat a ta partie je těsná. Nakonec ji vyhrál Ishida o 3,5. A, a tady tohle je takový fakt praktický tah, kterým se můžete nechat inspirovat, ale zase bacha, abyste nehráli moc pomalý tahy. Tady ten tah mě osobně dost překvapil, ale je jeden z favoritů Katago taky. Ale Katago to vymyslelo ještě o něco líp. Přece jenom tenhle tah je takový pasivní. A proto tak za tři body je zahrát tohle pípnutí a ti, co jste viděli tu myšlenku za ním, tak jste opravdu silní hráči. Eee, tohle pípnutí je jednoduchý. Když se tady ten černý spojí, tak tady ta výměna A za B je dobrá pro toho bílého. A teďka ten bílý už nebude užívat tady tím podpojením tak pasivně, ale vyskočí tady ven a bude užívat aktivně. A navíc pomalinku tady tohle výměnou oslabil tady tuhle skupinu, která se teďka o sebe musí začít taky starat. Takže jeden z doporučovaných tahů kategorie je, že se jenom tady takhle pokryje a bílý zase vyskočí. A samozřejmě teďka ta skupina bílého ještě není živá, ale vidí fakt hodně doprostřed a už nějakým způsobem předchází tomu moju, co tady mohlo potom v partii vzniknout. Takže tady tohle je jako velice jednoduchá myšlenka. No jo, ale co když ten černý zahraje sem a teďka najednou hrajeme z druhé strany, než je ta naše grupa a oslabili jsme se. Tak tady je právě potřeba znát jedno tesuji a to, že po tady tomhle bloknutí je hrozně silný tvar zahrát tady tento push. Vlastně je to dost podobné, existuje jedno takové staré joseky, které se hrávalo tady takto a potom tady černý takhle může pípnout. A to když udělá, tak se má bílý tady spojit protože podobně jako v party, když zahrajete ten blok, tak potom najednou dostane černý tady tenhle střih v sente a dokáže chytit ty kameny uvnitř. Takže z toho důvodu, vlastně podobnou technikou, tady teda ten bílý pušne. A když to tady černý rozdělí, tak to střihneme teda v tempu a natáhneme se. No a samozřejmě, že jsme si tím teda přizabili až zabili tady tuhle grupu, Jenomže tady na druhé straně zase černý oslabil tady tuhle svoji a oslabil ji natolik, že jako já myslím, že to je spíš darec, <laughs> jako že je mrtvá. Takže uh, odhodili jsme nepotřebný kameny, vyřešili jsme náš problém a ještě jsme získali nějaký body podobný černým a zrušili to mojo. Takže úplně masterpiece za bílýho a proto za černýho nejde hrát tenhle blok a musí se tady spojit. Takže tohle bylo za tři body. A druhá otázka k kvízu je z partie Takemi Masaki, velkého mojaře, který hraje bílý, proti Tsukuda Akiko. Což hádám, že bude slečna, ale já ji neznám. Takemi je teda bílej, vidíte, že zahrál klasicky dvě hvězdy. Tady pravý muži hrajou vysoko, píp. A protiútok, tady takový stylový skok, to jsem ještě nikdy neviděl. Černý se tady pokrývá, bílý ho svírá, černý utíká. Bílý se stará o tu svoji skupinku. Tady jenom zjišťuje nějakou odpověď a dělá tlak na toho černého. Černý vyskakuje a bílý přikládá. A teď je ten moment, kdy se máte rozhodnout, co hrát. No a tentokrát budete mít jenom čtyři možnosti, takže velká šance získat bod. Tady jsou, tak si to důkladně rozmyslete, jak byste hráli, a máte na to 3, 2, 1, teď. No, takže zase je tady jeden tah, který se podle mě všem vymyká, a to je B. Tento tah je za nula bodů. Zase to působí, že ten černíka někam mocí spěchá za bodama, ale přitom si tím vytváří jenom slabou skupinu a dělá to v situaci, kdy tady tahle černá skupina je taky slabá, takže tím tady budou vznikat jenom nějaké problémy. Samozřejmě možná to jde hrát jako nějakou psychedelickou výměnu jenom a pak tenukovat a nechat to tam jakože nahozené. OK, jestli to byla ta vaše myšlenka, tak asi v pohodě, ale hrát tady a pak se o ten kámen starat a udělat si další slabou skupinu, fakt nevnímá tady ty tři dole a byl by to velice špatný tah. No a teď ten důvod, proč jsem vám tuhle situaci chtěl ukázat, je, protože profesionální hráč v téhle situaci zahrál na C a neodpověděl na tady tenhle kontaktní tah což je taková výjimka na pravidlo, když vám někdo přiloží na samostatný kámen, tak většinou odpovídáte. Ale mně se to tady hrozně líbilo, protože vlastně ta myšlenka toho černého tady je, a to, co já se do vás snažím vtlouct, je, že černý je tady velice silný. Černý je silný a i tady. Takže hrát někam sem do tohoto prostoru vlastně je hraní mezi našima dvěma silnýma skupinkama a tím získávám jenom body. Což je hrozná nuda, Navíc, když já začnu hrát nějakým způsobem z této strany, tak potom bílému tady vznikne zeď a dokáže mě tady nějakým způsobem zautočit na ty tři velice silně. Takže mně se moc líbilo tady tohle tenuky, s tím, že samozřejmě ten bílý může zahrát tady takhle a zničit mě tu ty body a posílit se, ale já jsem se teďka postaral o tu moji skupinku a můžu teďka do budoucna cílit na tuhle invazi, na tohle, na sevření, na útok na tento kámen a tak dále. Takže něco takového mi přijde, že je goiticky správný směr. Takže tohle je za dva body. To, co by zahrálo Oh My Go, je pravděpodobně jenom tady takový jednobodový výskok. Nevím, i když dost možná bych hrál i to C, nejsem si jistý, ale já bych asi hrál tady, protože bych ještě chtěl nebo bych doufal v to, že budu moc dělat nějaký tlak na celou tuhle skupinu. Takže proto bych hrál sem, ale je to asi spíš naivní, vzhledem k tomu, že on se může po posílit o tady tenhle kámen. No a tak podle Katago, který je nejlepší, je zahrát tady tento tah na A, což já žiju v přesvědčení, že je teda hrozný tah, že jo? A <laughs> Takže mě to trošku zklamalo, že to katago chce hrát sem. Ale ta myšlenka je tady zase, že to katago vůbec nechce dělat ty body tady na té spodní straně. Ale chce oslabit tady tu bílou skupinu. Vlastně nechce tady umožnit tomu bílému, aby získal něco jako tady toto. Jo, že to je moc pohodlné pro tu bílou skupinu. A proto po tady tomhle, když by se ten bílý natáhl, tak černý se tady nebude spojovat, ale zahraje sem a tím vlastně aktivuje jakýsi potenciální střih tady, který sice možná nefunguje přímo, ale najednou tady má černý řadu pípů a ještě když se to zkombinuje s touto slabinou. Takže když by teďka například bílý chtěl nějak zaútočit, tak černý potom hraje tenhle vital point. Bílý se posiluje a černý vyskakuje a jak vidíte, tak Tahle skupina furt není úplně živá, takže je to vlastně souboj jedna proti jedné. No a to, že opravdu ten černý tady nechtěl dělat původně území a že je to jenom o tom oslabení, dokazuje jiná varianta. A to je, kdyby chtěl bílý zahrát sem. Kdyby zahrál bílý tady, tak by člověk čekal, že černý zahraje sem, bílý se natáhne, černý se spojí. No ale tohle je přesně, co nechcete dělat. Teďka jste jenom toho bílého posílili a postavili jste si zbytečný území. A rázem na vás ten bílý takhle může začít útočit tady. A dostáváte se, no prosím, máte skupinu bez očí a už si vás vodí zleva doprava. Jenom za to, abyste tady měli pár, pár bodíků. A proto, když by ten bílý zahrál sem, tak teď Katago neplánuje to tady blokovat, ale naopak dát tady tohle proti Atari, nechat si tady všechny ty body zničit, ožít teda tady s tou jeho skupinou, to je přece jenom důležitý, a napojit se takhle vrchem. Takže něco takového je ten plán vlastně skrytý v tomto tahu a proto šlo proti té uh, myšlence mě a toho profíka. Takže jak rozdat body no? Podle mě ti, co hráli sem, aby tady skončili v gote a udělali území, tak by měli získat jenom dva body a ne tři. Ale ti, co tady chtěli využít potom ty slabiny a udržet tu skupinu slabou, tak ti si ty tři body za, za, zaslouží. Tak jo, napište se do tabulky, to bude všechno pro tohle video, doufám, že se vám líbilo, uslyšíme se, uvidíme se, mějte se pěkně. A děkuji teda sponzorům. já jsem je říkal na streamu, ale ještě tady v oficiálním videu, děkuji Kveselovi, Zdeňkovi a Krtkovi za milé dary během Vánoc a Novýho roku. Mějte se pěkně, čec!